Firma First Edge nás hodně dlouho trápila a napínala a zavíráky dělala pouze s takovou hodně ostře říznutou tanto čepelí. Nedávno se to změnilo a objevily se tyhle drop pointy. A hned ten nůž vypadá jinak, vypadá líp. Je bitelný. Má zajímavou pojistku, po které se jmenuje Treklok. Třeba se jednak ji vychodit a jednak se s ní naučit zacházet. Je to asi pojistka, která nejvíc reaguje na to, jak moc nůž prudce otevřete. Já to ani nebudu dělat, kdybych ho otevřel švihem, tak se tady s tou pojistkou budu potýkat. Brutálně pevný čep. Já jsem to chválil už u toho Tanta. Tady je obrovská plocha, která styčná plocha mezi čepelí a střenkama. To je hodně důležitý. Podívejte se, jak je ten čep posunutý dozadu. A to dává tomu noži obrovskou pevnost. Taky ho to zkracuje mu to čepel. Já už jsem ho přirovnával tím poměrem k paramilitary. No, ať se to nezdá, tak ta rukojeť má přes 5 palců. Velice robustní zavírák. S tou pojistkou Treklok nemám žádné zkušenosti. Je v současné době velice pevná. Nevím, jak je to s trvanlivostí. Ale pravděpodobně to mají ošéfovaný. Byla by škoda, kdyby takhle pevný nůž skolaboval na únavu pojistky. To se velice pravděpodobně nestane. Dlouhý klips. Líbí se mi to. Účelně a drsně vyrobený nůž. Pevný. To, že je z Elmaxu, nemusím ani zmiňovat, protože krom asi dvou modelů, co dělají ze 440, tak a myslím, že už jsou dokonce ve výprodeji, že končí, tak všechno ostatní je Elmax.